Teď tady jsou čtyři pravidla, které byste měli v rámci kvantového skoku dodržovat. První pravidlo je, že byste měli předpokládat, že to, co jste zažili, je realita, že se to stalo a že opravdu byste učinili kvantový skok. Pokud otevřete oči a řeknete si, no jo, tak ono to nefungovalo, nebo no jo, tak nic se nezměnilo, tak to nefunguje, tak v tu chvíli úplně znevažujete celou vaši práci, celý ten proces, který jste prošli, a začínáte ho negovat. Začínáte, je to jako kdybyste vzali gumu a vygumovali to, co jste napsali. Takže nedělejte to, předpokládejte, a pokud vám to nejde, tak zkuste zavést tady v praxi zákon předpokladu od Nevilla Goddarda. Za druhý, hledejte důkazy pro to, že došlo k přesunu. Když otevřete oči, nemůžete předpokládat, že otevřete oči do jiné reality. Dovedete si představit, že jste si třeba přáli partnera a najednou vy se otevřete oči a partner sedí naproti vám. To by vás nejspíš odvezli, protože byste si mysleli, že je to zloděj. Vždycky výsledky toho, že jste se přesunuli z jedné reality do druhé, musí přijít s mírným zpožděním, abyste si na to mohli přivyknout a abyste to nesabotovali. Protože opravdu představa, že sedíte v místnosti, v jednu chvíli zavřete oči a v druhý se probudíte a naproti vám sedí úplně cizí chlap nebo cizí ženská, je docela dost scary. To musíte přiznat i vy. Takhle by to asi nefungovalo úplně dobře. Vždycky ta realita přichází s kvantovým skokem trošku se zpožděním. První kvantový skok uděláte ve vaší mysli, takže tam dojde k posunu a potom postupně dojde k posunu i v té vaší realitě. Abyste si tomu mohli přivyknout, ale to k tomu posunu v té vaší realitě může docházet opravdu během několika dní, týdnů. Takže to znamená, že pokud nemáte partnera, tak toho partnera můžete potkat následující den a opravdu bude se to vyvíjet tak, že budete ve vztahu a za rok třeba spolu budete mít svatbu, dítě, cokoliv, co si přejete. A pokud chcete bydlet třeba v jiné zemi, tak to znamená, že třeba následující dny potkáte někoho, kdo vám nabídne práci, nebo potkáte někoho, kdo vám nabídne určitou práci a tam v té práci dostanete nabídku třeba se odstěhovat, nebo v té práci potkáte někoho, s kým se odstěhujete do jiné země. Prostě je tady spousta způsobů, jakým se to může odehrát. Ale musíte vždycky opravdu očekávat, že v té hlavě se to přepne první a teprve potom se to stane v té realitě. A je to takhle nastavený správně a je to takhle v pořádku, je to tak, aby to bylo pro vás udržitelný a aby opravdu jste se nezbláznili. Za třetí, potvrďte si, co chcete, ať se děje cokoliv. Pokud si něco přejete a pokud děláte kvantový skok a pokud se chcete dostat z reality do reality, tak o tom nikomu nevykládejte. Nikoho to nezajímá, není to pro nikoho jiného než pro vás. Držte si tohleto tajemství v sobě a teprve až když se splní, tak o tom začněte mluvit. Pokud to uděláte naopak, tak v tu chvíli začnete vidět, že vám lidi začnou rozmlouvat, proč to není možný, proč k tomu nemůže dojít, že jste blázni a budou vám dávat tisíc důvodů pro to, proč není možný, aby se to splnilo právě vám. A tohleto je to, co vy nepotřebujete. Buďte v souladu s tím přáním. To znamená, mluvte o tom, myslete o tom, ale mluvte o tom tak, aby vám to druzí nemohli rozmluvit. Nejde o to, že teď každému budete cpát, že máte partnera, když ho nemáte. To je jasný a samozřejmý, že každý vám řekne, že jste blázen. A ještě víc vás budou potvrzovat, pokud máte nějaké pochybnosti, tak vám budou probouzet tyhle ty pochybnosti, až dojdete k závěru, že jste vlastně blázen. A že to fakt jako ostatní mají pravdu, že partnera nemáte a nikdy ho mít třeba nebudete. Zase se vrátíte k tomu vašemu starému nastavení. Proto držte si tohleto pod pokličkou. To, co ale nedělejte, je nemluvte o tom s nikým. A když budete mluvit třeba s někým a někdo se vás zeptá, tak co, už máš toho chlapa, tak se k tomu nevyjadřujte. Klidně řekněte, hele, já se k tomu nechci vyjadřovat. Konec tečka, nemusím to rozebírat. Nebo když se s někým bavím, tak neříkám takové věci, jako že já nikdy žádnýho chlapa nepotkám, nebo neříkám takové věci, jako že mě nikdy nikdo nebude chtít, nebo neumím vařit, tak proto si mě zatím nikdo nevzal. Nemluvte vůbec o takových věcech, nedávejte jim pozornost, vůbec si nevnášejte do té vaší nový současné reality. Kdybyste měli partnera, tak takhle nemluvíte. Kdybyste měli partnera, tak byste říkali, jak jste šťastný, že toho partnera máte. Jak vesmír je úžasný, skvělý a jak mu děkujete za to, že vám takovýho partnera přivedl. S druhýma byste taky nemluvili o tom, že neexistuje žádný skvělý chlap, ale říkali byste, já toho skvělého chlapa mám doma. Takhle byste přesně i přemýšleli.
Tedy pokud nepatříte k těm lidem, kteří svého partnera pomlouvají a scházují s druhými. Protože pokud to takhle je, tak v tom případě si možná nejdřív udělíte pořádek sami v sobě. Protože pokud máte partnera a chcete zažívat lásku, tak tohle je třeba věc, která se v partnerském vztahu opravdu nedělá a s partnerským vztahem se neslučuje. A za čtvrtý tip. Když jednou provedete kvantový skok, tak potom běžte a znova to zopakujte. Jak se říká, opakování je matka moudrosti, ale tady to asi možná moc neplatí. Každopádně, opakování je nedílnou součástí procesu. Vezměte si, když jste se třeba učili jezdit na kole. Ze začátku vám totiž kvantový skok vůbec nemusí jít. Záleží taky na tom, jak hodně negativně nastavený uvnitř jste. Někdy možná ze začátku budete skeptičtí k této metodě nebo k této technice, takže než si vyvinete ten správný přístup, tak je možný, že to chviličku bude trvat. Kvantový skok je stejný, jako když jezdíte na kole. Když si sednete na kolo, tak taky neumíte jezdit hned. Musíte opakovat ten proces. Pravidelně si sedat na to kolo, pravidelně zkoušet. Najednou vidíte, wow, ono to funguje. Já jezdím na kole. A tohle je přesně, co se stane i v rámci kvantového skoku. Jednoho dne najednou pocítíte ten pocit, ten shift, to, že tam došlo k tomu zapadnutí, uvědomíte si něco, co jste si třeba dosud neuvědomili a najednou budete cítit tu změnu. Budete cítit, že všecko se změnilo a taky zároveň budete vidět všechny ty příznaky i v té vaší realitě a opravdu najednou celý proces zapadne na své místo a všecko se vám bude dařit. Takže nevzdávejte to, určitě trénujte kvantový skok, opakujte ho minimálně 21 dní za sebou. Klidně někdo říká, že třeba je to i 30, 60 dní, někdo říká i 90 dní. Čím víc jste negativně nastavení, tak tím větší počet opakování určitě budete potřebovat. Ale nevzdávejte to. Kvantový skok je něco, co opravdu funguje úžasným způsobem. Já s ním mám skvělou zkušenost. A určitě vám doporučuji, abyste se na kvantový skok podívali. No a tohle je ke kvantovému skoku asi všechno, co jsem tady chtěla říct. Pokud máte nějakou zkušenost s kvantovým skokem, tak určitě budu ráda, když napíšete do komentářů svoji zkušenost. Já vám tedy děkuju vám za zhlédnutí a budu se na vás těšit u dalšího videa, u nějakého jiného videa. Mějte se krásně do té doby, opatrujte se, ahoj.